Tak nějaký dotaz k tomu, co jsme zatím probrali? Tak když ne, tak pojďme na počítané pole v tabulce. My jsme v projektu si ukazovali možnost obsadit nějaké sloupečky a do nich napsat vzorce. Dneska ráno to byl počet hodin spočítaný z počtu dnů. Tady žádnými sloupečky a jejich typy nejsme omezováni, protože přece jenom Access je obecné řešení, z mého pohledu je project. Project je takový jakoby účelový Access, který má konkrétní tabulky, zejména úkoly, zdroje a přiřazení těch úkolů. Tady si můžeme vymýšlet prakticky neomezené množství objektů. Pojďme se podívat, když jsme v programech, tak přejdeme na podniky, zavřeme tabulku programy, poklikáme na podniky a v podnicích máme kromě jiného GPS, kde je lokalizace toho našeho odběratele. Tedy zeměpisné souřadnice například té adresy Brno výstaviště 1. A my bychom chtěli z toho vytáhnout zvlášť její zeměpisnou šířku a zvlášť zeměpisnou délku. Komplikované to ještě tím, že ten údaj je tam načtený s desetinou tečku a my to chceme jako číslo. Takže šířka, která je uvedena jako první, se z toho vytrhne následovně. Vezmeme první dvě cifry, například 49, což 49,50 je tak charakteristická šířka pro naše končiny. K tomu přičteme ampersand konstantně čárku, přeskočíme vlastně tu tečku a řekneme, že vytrhneme mid z toho GPS tentokrát o čtvrté pozice, což bude ta jednička. Naštěstí je to tam vždycky na stejný počet desetinných míst, takže 4, 5, 6, 7, no dokonce ani nechceme všechny, nepotřebujeme všechny. Takže vytrhneme část. A co se týče délky, tak je to analogické až na to, že začneme až na 14. pozici, až po té čárce, která odděluje od sebe zeměpisnou šířku a délku. Na N-ko nehledíme, protože všude u nás tam bude N-ko a E-čko, tedy sever a východ a z anglických slovíček. A teď, když chytneme zase první dvě cifry, k tomu přidáme čárku a zase, já jsem říkal do sedmé pozice, to jsem říkal špatně, to bylo délka sedm pozic, takže vlastně berem všechno z toho a potom tedy nám vznikne druhý sloupeček délka. Tak a teď jak to tam nachystáme? My to nebudeme chystat dotazem, my to chceme jako součást té tabulky. Jdeme do návrhu, dotaz by byl taky možný, ale my si to dáme přímo do tabulky jako plnohodnotné po dvě pole. Za prvé šířka po GPS, bude to typ počítané pole, počítané se to jmenuje. Když odešlete to počítané, tak vás vrhne rovnou do tvorby toho vzorce. Napíšeme rovnítko, tím začínají vzorce v Accessu na rozdíl projektu, kde to rovnítko není nutné. A zadáme tam, tady to rovnítko taky není nutné, já se jsem teďka byl zvyklý na Excel. Takže zadáme šířka. Rovnou to nějak nazveme, protože víme z předchozích dotazů, už myslím, že ten sloupeček můžeme nazvat. Když nevíme, tak šířka dvojtečka nám řekne, sloupeček se bude jmenovat takto. Nazveme to left a do závorky vidíte, že nám našeptává, že prvním argumentem, a teď ho zrovna píšeme, proto je tučně, bude nějaký řetězec, což bude GPS. Když dám Gčko, tak mi našeptává tabulátorem vložím GPS, on ho vloží v hranatých závorkách, stisknu středník, tím ví, že už jsem v druhém argumentu, je tučně délka, bude to délka 2, závorku uzavřu, k tomu přičtu, čili pravý alt Cčko, si přičtu ampersand, k tomu přičtu tu desetinou čárku konstantně, čili v uvozovkách, k tomu přičtu ampersand mid, tedy vytrhávám z prostředka, ne s dolarem, jenom bez dolaru, tu první funkci, tabulátorem vložím a mám tam tedy nachystáno mid levá závorka. Řetězec bude opět GPS, našeptává,
A pokračuju dál, stisknu středník, zatím GPS to má dva argumenty, odkud od čtvrté pozice a druhý po středníku je jakou délku. No a mám první. To druhé bude dost podobné, takže si to první deklarace vložím do schránky, ťuknu OK. Tak a teď tam mám nějakou chybu, takže se podívám, ještě jsem si to dal do schránky. Ten vzorec by měl být dole ve výrazu, takže to tam vložím a podívám se dobře, kde jsem tam se někde překlepl. Šířka lev GPS, toho GPS tam nějak nezafungovaly ty závorky, ono to někdy zlobí, když je to přenášené Teams, nějak se tam bijou ty kombinace kláves, takže ještě pořád je chybně použit tečka nebo vykřičník. Tak, co jsem tam přehlíd? Lev GPS středník 2, k tomu přičíst čárku v ozovkách, k tomu přičíst mid. Tak já tam na první pohled teda chybu nevidím. To je bezvadný. Takže kliknu na tři tečky, ať na to vidím ještě lépe. Lev GPS středník, taková banalita. No, že bych teď začal pochybovat o tom, že tam musí být mezery, to teda si myslím, že tam mezery být nemusí. No, ať jsme si jistí takto. A ještě se dívám, jestli mi tam něco nechybí. Takto. OK. Je chybně použít znak tečka. Jak jste na tom vy? Funguje vám to? Funguje, že jo? No jasně. Ale ta šířka to by mělo fungovat taky, takže já jinak tedy zbaběle umáznu a ťuknu o řádek níže. No jo, to je teda zajímavý. Šířka, no jasně, jasně. Nedávám pozor, protože tu šířku už jsme psali do toho názvu pole. Tady to není úplně stejné jako v dotazu. Ano, ano, takže tady mě kolegyně zachránila. Jdeme na další délka. A zadáme počítané. A až budeme probírat dotaz, já se připomenu, abyste pochopili, proč jsem si to zmýlil. A do toho počítaného, když tabulátorem, tak chce vzorec, já ho vložím a zmodifikuji tak, aby tam bylo left GPS 14, středník 2, ještě nesmím zapomenout taky to left změnit na mid. A to druhé mid už bude snadněji, tam je to od 17. pozice a zase o délce 7. Ťuknu OK. Mám nachystáno, zobrazím výsledek, ano, uložím tabulku a vidím tam, že jsou tam vyseknuté ty části, které potřebujeme. Takže to byly počítané pole. To bylo počítané pole a teď už tedy nám nezbývá, než jít druhým chodem na podrobnosti. Co jsou to ty podrobnosti? Jsou to nějaké vlastnosti, když jdeme do návrhu, my jsme zatím byli v podstatě jenom v té horní části, když pomenu teď ten výraz, který byl ve spodní části. A když se podívám, tak ta spodní část se mění podle toho, na kterém sloupečku jsem. Když bych byl na IČ, tak vidíte, že je tam spoustu hodnot, spoustu vlastností, které jsou specifické pro typ krátký text. Když bych byl na čísle bankovní účet, tak je jich tam méně a jsou jiné. Některé jsou společné. Takže já jsem tady vytvořil takovou tabulku, kde pro různé typy datové po sloupečku od krátkého textu až po počítané máte potenciálně všechny možné vlastnosti. A tam, kde je zaškrtnutí v té tabulce, tak tam se ta vlastnost vyskytuje. Asi nejjednodušší vlastnost bude titulek, která je výjimečně pro všechny datové typy. Titulek bude,
Jak ten sloupeček bude nazvaný při zobrazení tabulky? Čili kdybych tu šířku chtěl nazvat víc místo šířka, tak bych tam to napsal do toho titulku. Časem si ukáže místě. No a ty ostatní už jsou tak nějak podle typů datových s jednou výjimkou nebo s dvěma výjimkama, a to je přesnost a měřítko, kde ty parametry jsou specifické nejen pro číslo, ale pro určitou část čísel. To je pro ta čísla, která jsou definovaná svojí délkou. My jsme poznali, že tam někde máme délku, a když byste tam zadali, že to bude číselné pole a že bude mít desetinná čísla, uvidíme za chviličku, tak by tam přibyly ještě vlastnosti přesnost a měřítko. No, zapomeňme na ně, zatím ty jsou jenom to dva řádky, jinak je ta tabulka celkem jasná. Z toho vyplývá, že musíme dávat pozor na to, který typ tam budeme mít. Jo, ještě vlastně jeden paragraf, jedna značka je u počítaného, protože tam je to takové, že nemůžeme říct, jaký bude výsledek, čili ty další vlastnosti záležejí podle toho, jaký výsledek jsme dosáhli, jestli je to text nebo číslo. My si teď musíme vysvětlit ty vlastnosti podle datových typů, takže zkusme tím nejjednodušším začít na tabulce osoby, zavřeme podniky, jdeme do návrhu osob. A v těch osobách jsme si už dříve minule zadali, že osoba je 20 znaků preventivně, protože pak by to nešlo měnit, když je to v relaci. Když to u těch ostatních, když zadám titul 1, no tak ten nebude nikdy delší než 10 znaků, řekněme. Pro běžného smrtelníka jméno bude do 10 znaků. Příjmení o něco delší, takže 15, tím zajišťujeme, aby tam náhodou napsal třeba dohromady jméno a příjmení. Titul 2 bude na takových maximálně 7 znaků, pohlaví bude M nebo Z, takže bude na 1 znak. Místnost jsme si, myslím, už definovali, ano, 3 znaky. Oddělení jsme také definovali díky tomu, že na to něco navazuje 3 znakama. Nadřízený už jsme také definovali, protože na něj navazuje tabulka osoby kvůli výběru toho nadřízeného. No a teď, co kdybychom si nebyli jistí, že tím, že to příjmení bude 15, že něco uřízneme, tak si zkusme tam doplnit pod oprávnění délka, bude to počítaný text, počítané pole, a vzorec tam bude len v závorce příjmení. Skutečně jsem se teď nepřepsal, bude to příjmení, když to na tom snímku máte len charakteristika. Ťuknu OK a zobrazím si výsledek. Pravda je, že my už jsme si tam ty délky dali, takže to riskneme uložit tabulku, ale ano, můžou se ztratit, ťukneme ano. Ještě v této tabulce existují počítané sloupce závislé na sloupci příjmení. Ano, že to zároveň měníme a všechno odsouhlasíme. A teď se to za prvé zkrátilo a za druhé pro jistotu nám u každého zaměstnance vypsal délku toho příjmení. A evidentně všude menší než 15, takže jsme neprohloupili, že jsme to zkrátili na 15. My chceme tam zobrazit délku, protože tak jako když vkládáte témata seminárních prací, tak ode mě tam máte téma a anotace, a ta anotace by neměla být delší než 300 znaků, což omezit nějak nejde, alespoň tam můžu vypsat, jak dlouhou tu délku máme té charakteristiky. Čili jdeme do návrhu a změníme tam v tom posledním délka výraz, že v těch hranatých závorkách nebude příjmení, ale dopíšem tam i dole našeptává charakteristika. Zobrazíme výsledek, ano, uložíme a podíváme se, že je tam jakási délka, protože my tam máme vzpěrač, panovačný a podobně, rozhodně do těch, já nevím, 300 znaků třeba. Byť je to jako dlouhý text, tak ten atribut délky tam není tak využit. Tak to byla velikost. A teď pojďme pomalučku na další vlastnosti. Když už jsme u té délky, tak si analogii proberem u čísla. No jo, ale tady si musíme říct,
Jak to bude s těmi různými hodnotami, s těmi různými datovými typy. Na to já si tady otevřu, ono by to šlo krásně v Teamsech, teďka je něco jako sklo a mohlo bych psát přes tu prázdnou bílou plochu, ale nenahrává se to. Tak abyste to tam měli nahrané, tak já to udělám v kreslení v PowerPointu. Na chviličku to překraju a když jsme u PowerPointu, tak tam zadám asi typ pole prázdný, typ snímku prázdný. A tak jako dneska jsme už kreslili ve Wordu, tak už to poměrně zunifikovali, včetně puštění toho wordovského kreslení do karty kreslení. A teď tady vám budu rukou neumnou něco kreslit myší, protože vím, že s tím dotykovým perem se to zatím nemělo rádo přijít s tím sem a tak, aby se mě to nezaseklo. My si vzpomeneme na nějakou vaši informatiku ze základní, střední či vysoké školy a řekneme si, jak se tam ukládají texty. Takže jednotkou informace, tou minimální jednotkou informace ano, ne, je co? Zkuste mi říct. Jak se říká té jednotce, která znázorňuje ano, ne? No, bit, ano. Byte a bit není totéž. Bit se píše s měkkým i, čili ten bit s měkkým i, čteno bit, a ve zkratce jeden b, malé b, tak je informace, jestli někde je ano nebo ne. Tak když je tam ne, tak je to nezaškrtnuto, když je tam ano, tak je tam křížek. To je hrozně malá informace. Rozhodně ale to oprávnění u osob je zaznamenáno tímto způsobem, čili každá osoba zabírá ten jeden bit. A protože jaké možnosti se tam vejdou? Kolik se tam vejde možností do toho jednoho bitu? Prosím? Dvě? Ano. Teče nebo neteče? Řečeno zjednodušeně, jestli je tam křížek nebo ne. Kdybychom ty bity dali dohromady dva, takže zadáme dva bity, tak kolik těch kombinací bude? Bude dvě na druhou, ano. Nebudu to kreslit, to bych zdržoval, dvě na druhou, prostě neteče, neteče, teče, neteče, neteče, teče, anebo teče, teče. Což je obecně dvě na kolikátou si, kde to na kolikátou si je počet těch združovaných bitů a můžu tam umístit pak čísla z intervalu 0 až kolik? Ještě ne, 0 až, když tam bude teče, neteče, tak 2 na druhou minus 1. Proč? Protože když tam bude neteče, neteče, tak já můžu říct, že tohle bude 2 na prvou zastoupení, tohle bude 2 na nultou. Když je neteče, neteče, tak tam bude 0 krát 2 na první, to je 0 plus 0 krát 2 na nultou je 0. Když tam bude v pravokřížek, tak to bude 1 krát 2 na nultou, to je jednička. Když bude v levokřížek, tak tam bude 2 na první, což je dvojka. A 0 krát 2 na nultou, což je 0. Když tam bude křížek u obojího, tak je to 2 plus 1, to je 3. Když těch bitů bude, a teď budeme rychleji, jich bude 8. 8 bitů, co to je 8 bitů? Ano, to je jeden byte, čili jeden byte s velkým B je 8 bitů. Nebudu teď kreslit 6 těch obdelníčků, abych nezdržoval. A tam můžeme mít 2 na 8 možností, čili 0 až 2 na 8 minus 1. I ta 0 byla ta jedna možnost. A 2 na 8 minus 1 je kolik? No, 2 na 8 minus 1, kolik to je? Nebo 2 na 8, teda vám to zjednoduším o něco? Před chvíličkou to tady padlo, to číslo.
Ano, 256, takže do jednoho bajtu umístím celá čísla z intervalu 0 až 255. Já tam zatím nebudu umisťovat čísla, ale budu tam umisťovat písmenka. A ne, že bych je kreslil, jak jsou body u Ačka tečkama, ale přiřadím kódy těm písmenkům. Tak jakmile začnete kódovat ta písmenka, tak je vždycky otázka, jako jak metodicky je číslujete, existuje více kódování na každý pád, kolik má abeceda anglická písmenek. 26. Takže my si můžeme dovolit do 255 26 písmenek hravě jim přidělit kódy. Dokonce můžeme říct, že jiné kódy budou mít malá písmenka, jiné kódy budou mít velká písmena. 26 krát 2 je 52, to bude mít s rezervou pořád. A například tedy 65 bude mít za sebou velké A, 66 velké B a tak dále. Až nám to dojde, ta velká písmenka, tak pak já nevím, 100 kolik si bude malé Ačko a tak dále to pokračovat. Což z 255 je pořád málo, takže si můžeme dovolit tam dát i nějaké znaky plus, minus a podobně. A tím využít těch 255 písmenek. A dokonce tam můžeme vložit i taková ta méně obvyklá evropská písmenka, jako jsou francouzské nosovky, německé přehlasovaná písmenka nebo české háčky a čárky. Z začátku, když ty počítače začínaly po revoluci v 90. letech, no tak, nebo možná už předtím, těsně před revolucí, tak byly různé metodiky, jak to kódovat. Existovala čeština kamenický, podle bratrů kamenický, existovala později čeština Windows, že Windowsy ty byly někdy po 90. letech. Teď už se to celkem ustálo, takže ve Windowsech je ta čeština jasná, ale na druhou stranu ta míra globalizace šla dál a začaly se nám tam plést abecedy, na které jsme vůbec nebyli připraveni. To byla čínská, vietnamská a podobně, kde těch možností je daleko více. Takže později se začaly sdružovat ty bajty 2 a tím těch možností je tam obrovské množství. Často se do toho prvního někam na začátek pak umisťuje ta kódovací stránka, jestli je to ta evropská norma nebo jestli je to ta čínská, vietnamská. Zůstaňme při zemi, zůstaňme u té západo-středoevropské, prostě mimochodem teda taky azbuka, že jo, kromě té Číny a Vietnamu, tak azbuka není jenom v Rusku, ale v řadě těch dalších sovětských republik bývalých a je třeba v Bulharsku. No a my teď si říkáme, že tedy, když řekneme, že tam bude text, tak jedno písmenko bude zabírat jeden byte. Jak on pak má, kdyby to byla tabulka třeba jenom seznamy jmén, tak my řekneme, jméno bude do 10 znaků, takže on si tam vyčlení takhle 10 znaků, nebudu teď kreslit těch lívečků 10, a to je první jméno, kde bude třeba, tam máme někde napsáno Milan, takže to se nám vejde do těch 10 znaků hravě. Ale pozor, on to nebude mít jenom na těch 5 znaků rezervováno, ale každé to jméno bude mít na 10 znaků. Proč? Protože když tam bude pak druhé jméno, tak on ví, že když má začít číst ty kódy a převádět je na písmenka, tak skáče po těch desítkách nebo jiných číslech, nemusí to být po desítkách. Neboli tím rozhodnutím, jaká je maximální velikost, říkáme, že každé jméno pak bude mít rezervováno ten počet sloupečků. A my jsme trošku zkracovali některé ty sloupce. Kdybych to zkrátil z 10 na 8, tak si tady tyhle ty dvě můžu o ně přijít, kdyby tam byla dlouhá jména škrtnu. Oni se škrtnou takto ve všech těch polích, ve všech těch pásmech pro ta jména, ale neušetřím ani jeden byte. Co musím udělat, abych to ušetřil? Dneska to tady padlo na začátku.
musím zkomprimovat tu databázi. Takže on potom přeskládá, chviličku mu to trvá, a přeskládá to tak, aby to nezabíralo tolik místa. Než tu komprimaci provedu, tak to tam pořád má s těma dlouhýma. A ta komprimace neřeší jen to, že změním ve struktuře délku, ale také, že tam třeba nějakou tabulku smažu. To jsou skoro vážnější důvody, než tady změny ty velikosti. Dobře, závěr je, jedno písmenko tvoří jeden byte. Jak to bude s čísly? Čísla tam rozhodně nejsou jako jednotlivé znaky. Čili když se vrátíme zpátky, tak v jednom bitu může být číslo, jsme se domlouvali, pouze 0 nebo 1. V jednom bytu by mohlo být číslo, my jsme to používali pro kódování, ale když by to bylo použito pro celá čísla, tak by ta čísla mohla být v intervalu 0 až 255. Tomu se říká velikost u čísel, v Excelu je to nazváno nepěkně česky byte, ne byte, ale byte. A to je ale pořád hrozně málo. Takže když to maximum je vlastně 2 na 8 minus 1. Když bychom do toho investovali do jednoho čísla ne 1 byte, ale 2 byty, tak by to bylo 16 bitů vedle sebe. Já naznačím ten první a pak ten zbytek. A vešlo by se tam číslo 2 na 16 minus 1. Jenomže pořád by to byla celá čísla. A když já investuju první bit na znaménko, když je tam 0, tak je tam kladné, když je tam minus 1, tak je tam minus. No tak pak mám čísla minus 2 na 15, minus 1 to maximální, ale na druhou stranu mám minus 2 na 15 se záporným znaménkem minus 1. Takže tím jsem zabezpečil, tím dvoubajtovým jsem zabezpečil nějaká menší celá čísla, ale i záporná kladná. No, máte dotaz? Co se vám na tom nezdá? A co na tom nebude pravdivé? No já to teď vykládám na excesu. Jo, takže u toho excesu je ten jeden bit věnován na to znamenko a pak teda si myslím, že není celkem diskuze, jaký interval bude v tom zbytku. A teď, protože nám to nestačí, tak my těch bytů budeme združovat více. Ale s každým tím zpřesněním se nám bude zvyšovat velikost toho čísla. Když tam bude 100 zaměstnanců a bude tam počet dětí, no tak počet dětí asi nebude jeden bit, že jo, to 0,1, protože to bychom ho omezili, ale nebude větší než jeden byte, protože více než 256 dětí, ne 255 dětí mít nebude. Čili tam to můžeme dát jako jednobajtové celkové číslo, protože nemůže mít záporné. Když tam bude teplota ve stupních venku, tak určitě bude v tom intervalu minus 2 na 15 až 2 na 15 minus 1. Když to bude vědecko-technické číslo nějaké velké, tak už je to problém, protože může být desetinné, což teda v ekonomii je raz dva, nějaký, já nevím, počet obyvatel na země kouli, ne, že ten by byl zrovna desetiny, ale bude to velké číslo. A proto se budou, a teď už to nebudu kreslit na tu tabuli, ale ukážu to tady rovnou nachystané, čili závěr je, že u čísel, u písmen to bylo jednoduché, tam co jeden znak, jeden byte. Tady tu velikost nemáme danou jako počet znaků, počet číslic, ale máme to velikostí toho pole. A víme, že byte je 0 až 255, zabírá jeden byte, nemá možnost desetinných míst. Celé číslo, to je se záporným potenciálním znaménkem, je minus 32 tisíc, zhruba až 32 tisíc. To, že to není přesně, to je to 2 na 15 a minus a plus 2 na 15. Ono tam ještě někde je ta 0, jo, takže proto je tam minus 32 768 až 32 767.
Pak je dlouhé celé číslo, kdy pořád trváme na tom, že to budou třeba počty obyvatel, tudíž je to jako celé číslo, ale hodně větší, že počet obyvatel bude rozhodně větší než 32 tisíc. A pak je to tedy 4 bajty. K těm 4 bajtům můžeme přistoupit i jinak, že řekneme, že to bude desetinné číslo, už ne dlouhé, pak to bude s určitou platností. A když je to na 7 platných číslic, tak jsou to 4 bajty. Ještě větší komfort je 15 platných číslic v nějakém intervalu, takzvaná dvojitá přesnost, která nám většinou bude stačit, ona je tam jako výchozí, a nebo že to bude jako desetinné číslo. A to desetinné číslo je tam pak ještě přesněji, než to s tou jednoduchou či dvojitou přesností, čili zabírá 12 bajtů. No tak to spíš kvůli tomu, abychom vnímali, jaké varianty jsou u toho čísla. A my si to teďka vyzkoušíme na jediném zástupci čísla v osobách, čili jdeme do návrhu a tam se podíváme na úvazek. Úvazek máme daný jako jednoduchá přesnost. My ho radši dáme na ta desetinná místa, čili zadáme tam desetinné číslo, ono to našeptává, nebo to můžeme rozbalit. Formát už je jiná vlastnost, jenom se díváme, že je tam procenta zatím. Zobrazíme, ono se nic nezmění, ano, můžou se ztratit, nestratí se, a vidíme, že tam je a ztratili, protože jsem nedával pozor. Protože nic tak hrozného se nestalo, protože všichni mají jedničku a Adamec první má mít 0,5. Proč se ztratilo něco? Protože vidíte, že na chviličku vrátím zpátky, když tam byla jednoduchá přesnost, tak tam nebyly vlastnosti nějaké, to byly takové ty hvězdičkové v té úvodní tabulce. Když tedy dám desetinné číslo, tak musím zadat, s jakou přesností to je. A teď tedy k té přesnosti a měřítku. To tedy platí jenom pro desetinná místa. Čili dole na snímku máme přesnost a měřítko. To je způsob vložení těch čísel, kdežto počet desetinných míst nám ukazuje zobrazení, čili formát, něco jako procenta. A v Excelu také přece máme 0,1, když to dáme na procenta, tak je to 10%. Tak teď si to nacvičme pohledem na tu tabulku dola. Vždycky půjde o velikost pole desetinné číslo. A pro ten náš příklad. A když se podíváme, tak ono to souvisí s vlastnostmi formát, přesnost, měřítko a počet desetinných míst. A napravo od toho si to snad nemusíme demonstrovat v excesu, věřte mi, že vyjde pak ta zobrazená hodnota ukládaná, když tedy bych tam dal třeba tu souřadnici 49,18 a tak dále. Kolik tam máme cifer? Máme 7, si pamatujem, že tam bylo mít 4,7. Tak když vložím tu hodnotu s těmi 7 ciframi a zadám konstelaci velikost pole desetinné číslo, přesnost 8, to říká celkem, kolik je číslic, jak před desetinou tečkou nebo čárkou, tak po ní. My jich máme ale 9, to znamená, že tím 8 už to o něco zkracuju. Kdybych tam dal osmičku, tak můžu přijít o něco na začátku. Já musím ještě upřesnit měřítkem, kolik z toho bude po desetinném místě. Takže když tam mám měřítko 6, tak a vložím tam tu hodnotu s těma 7 desetinnýma místama, tak on to usekne. Neboli nevloží tam tu poslední sedmičku, nezaokrouhlí to, usekne a vloží to tak do té buňky, do té hodnoty. Jiná věc je, čili to je společné pro všechny ty řádky, protože tam máte přesnost měřítko všude 8, 6. Kdyby tam byla přesnost 9, měřítko 7, no tak by tam vložil i tu sedmičku. My tu sedmičku tam nemáme. A teď si to spojíme ještě s formátem. Když bych tam nechal formát obecné číslo, tak se mě na každý pád pro všechny ty 4 varianty obecné číslo až procento se mě objeví vlastnost desetinných míst. Když tam nechám automatické,
tak to bude v případě obecného čísla nefunkční. Čili zobrazí to všech těch šest cifer, které nám zbyly po vložení, když jsme utrhla ta sedmička. Když tam dám standardní nebo pevný, tak to akceptuje pro zobrazení. Ono se to nestratí. Kdybych s tím pak počítal, tak to pořád bude platit. Když je tam automatické, tak to bude na 2 desetinná místa. Když tam dám číslo do toho desetinných míst, tak na tolik desetinných míst, kolik jsem si řekl. Asi se ptáte, a jak se teda liší standardní a pevný? To se nám na tomhle příkladě neukáže, protože standardní formát zobrazuje mezi tisíci a jednotkami navíc mezeru, což 49 není číslo, na kterém by se to projevilo. No a pro úplnost, kdybych tam nezadal ani obecné číslo, ani standardní pevný, ale procento, tak by to vynásobil 100% a uchovával by tam ta dvě či jinak zadaná desetinná místa, ovšem vztaženo k těm procentům, čili bylo by to podrobnější. Neboli, když se podíváme zpátky, tak fatální moje chyba byla tady, když jsem přehlédl to měřítko 0. Neboli pro ten úvazek by se hodilo zadat přesnost 4, zadáme ji tam, před desetinou čárkou bude tak leda jedna cifra, protože těžko bude mít úvazek 10x, desítku, asi je logické, aby úvazek byl do jedničky. A měřítko bude, aby se vůbec na ty desetiny dostalo, tak musím říct, kolik z toho desetin, a řeknu 3. Tím nenapravím tu škodu, ta už se nenapravitelně smazala. Teď to říká, některá data se můžou ztratit, kdyby tam byla velká čísla, což nejsou. A jsme v podstatě tam, kde jsme byli před chviličkou, mezi tou nulou a jedničkou. Ovšem, jenom dva typy hodnota má. A když Adamcovi teď zadám 0,5, tak už je schopen si to zapamatovat, protože tam nemá tu přesnost, pardon, to měřítko jako před chviličkou 0. Rozuměli jsme si? No, není to dvakrát přehledné a nerad bych se u toho delší dobu zdržoval, jenom abyste věděli, co to ta přesnost a měřítko znamená a že když přecházíte na desetinná místa, tak jistá záludnost je, že to měřítko je tam prvotně 0 a tím byste mohli přejít o tu desetinnou část. Takže to jsme odběhli od velikosti číselného pole. Pojďme systematicky teď probírat další vlastnosti u jiných typů polí. Nové hodnoty skoro ani nestojí za zkoušení, protože na to nemáme příklad. Nové hodnoty totiž té tabulce je jenom u typu automatické číslo. Nové hodnoty vidíte jenom za škrtnutí. Co to znamená? Když bychom tam zadali do té vlastnosti nové hodnoty konkrétní číslo, dejme tomu pětku, tak by skákal po pěti znacích. My ale po pěti nahoru. Čili první by byl jednička, další šestka a tak dále. Mám takový pocit, doufám, že to teďka říkám správně. Jo, oni jsou tam dokonce dvě vlastnosti potom. Přírůstek a náhodný. Přírůstek je, po kolika to skáče. Pole je to jedno, nové hodnoty, ale můžete si tam vybrat buď to číslo, anebo vybrat volbu náhodný a pak by to generovala sám. Nové hodnoty hodíme přes polubu, protože automatická čísla nepoužíváme. Formát, tak to už budou srozumitelnější hrátky. Čili předveďme si to na třech případech. Titul 1, což je u osob, jdeme do návrhu. Co máme ve formátu u titulu 1? Podívejme se, že je tam zavináč. Ten zavináč vám zastupuje, co se tam vypíše, když jinak neřekneme. No tak to je tak podivně řečeno. V podstatě tam skopíruje ten text. Řeknete, a proč tam teda ten zavináč je? Protože můžeme za ním pokračovat, zkusme si to, napíšeme středník a do uvozové konstantu žádný. A ten druhý argument vám řekne u textových polí, že když to není vyplněno ničím,
Tak to zobrazí jako žádný. Nevloží tam to slovíčko žádný, jenom to zobrazí. To je něco jako, když zobrazujete procenta. Zobrazíme výsledek, ano, uložíme. A vidíte, že teď už u těch, kteří nemají titul, je slovíčko žádný. Jakmile ale do toho kliknu a chtěl bych tam něco editovat, tak je to prázdné. Je to jenom jako zobrazení. Tak to bylo v případě textového pole. Formát v případě úvazku toho čísla už jsme si říkali, ale ještě jsme ho neuplatnili. Takže klikneme na úvazek, tam jsme horko těžko dali te 4,3, aby se nám nestrátila ta desetina, a rozbalím formát a zadám tam procenta. Zobrazím výsledek a teď už tam neuvidím 0,5, ale uvidím tam 50, 100 či 0% na 0,2 místa. Když bych to nechtěl na 0,2 místa, ale jenom těma procentama, no tak bych si upravil to měřítko. Oprávnění. Doufám, že to zafunguje. Byly chvíle, kdy jim to tam nefungovalo. Myslím, že už je to opraveno. Takže kliknem oprávnění. To je ano, ne. Tak co tam můžu zadat do formátu? Kliknu na oprávnění, kliknu na formát. Zatím je tam vypsáno ano, ne. Já přepíšu to ano, ne, deletem ho smažu a napíšu tam tak nějak záhadně na začátku středník, takže první argument není k dispozici. Druhý argument bude, když je tam ano, slovíčko, tedy oprávněn. Druhý argument, když je tam ne. Takže pro začátek napíšu do uvozovek oprávněn, uvozovky uzavřu, střední do dalších uvozovek neoprávněn. Je to formát, je to jenom způsob zobrazení. Když to zobrazím teďka, ano, uložím tu tabulku, tak vidíte, a nevidíte ještě, pořád je to tam zaškrtnutí, nezaškrtnutí, protože když jdu do návrhu, tak já ještě výjimečně si zaběhnem do té druhé karty vyhledávání. Musím zadat, že tam nechci zaškrtávací políčko, ale že tam chci textové pole. Zobrazím výsledek, ano, uložím. A teď už tam mám to slovíčko. Teď tam mám ano, ne. Tak to jsem si asi přepsal, jasně, tím, jak jsem to přepínal. Ano, takže ještě jednou středník oprávněn a středník do uvozovek neoprávněn. Tak, zobrazím a snad už nám tam naběhne to, co bychom čekali. Je to tak, jo? A teď detail, má rušička, jestli jim to už funguje. Můžu si určit barvičku, ve které to slovíčko bude. Nemusí tam být slovo oprávněn, může tam být cokoliv, co si vymyslíte. Ale ta barva, pokud ji použiju, musí být v mužském rodě, byť je to barva v ženském rodě. Za to oprávněn, za ty uvozovky napíšu do hranatých závorek, čili pravý alt F, pravý alt G. A mezi to napíšu česky, protože je to lokalizované zelená. A do neoprávněn zase pravý alt F, G a do uvozovek mezi to napíšu červená. Zobrazím výsledek, ano, uložím, podívám se, no a je to paráda. Jo, a máme tam zeleně to oprávněn a červeně neoprávněn. Čili nejen tím slovíčkem, ale ještě tou barvičkou je to řečeno. No tak žádný pupek světa, pojďme dál. A pojďme se podívat na vstupní masku. Tak tady zbystřete, to určitě bude v testu, abych vás probudil. A protože je to další krok k tomu, aby data byla správná a úplná. Tak začněme zase u těch osob. Jdeme do návrhu a v tom návrhu si zadáme, že uživatelské jméno, tedy osoba, musí splňovat nějaká pravidla. Už jsme ve třetím vlastnosti dole, vstupní maska. A teď tady máte takzvané zástupné symboly v té tabulce, která je vpravo nahoře. A ty zástupné symboly vám říkají, co za znak musí být na které pozici. A já říkám, že na začátku
uživatelského jména musí být písmeno nebo číslice. A musí tam být, je to povinné. Takže proto v zástupné tabulce, která příliš velkou logiku nemá, je to historicky dáno ta písmenka, tak napíšu velké A. Dále, už netrvám na tom, že tam bude znak nebo číslice, může tam být pomlčka, potržítko a podobně. Tam bude libovolný znak nebo mezera a dokonce ani není povinný. To uživatelské jméno bude na 20 znaků, takže tam doplním 19 C-ček. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Kdybych se zmýlil v tom počtu a nekorespondovalo to s tou velikostí pole, tak bude platit to přísnější. Čili kdybych jedno Cčko neuvedl, tak by to bylo na 19 znaků tím nepřímo nastaveno. Kdybych Cčko přidal, tak se mi přidal zbytečně, bude fungovat to přísnější neboli velikost pole. To, že mám v závorce 20, to jenom, abych viděl, že tam je 20 znaků. Bohužel se to s tou závorkou takto v excesu psát nedá. Takže to je osoba. Další je jméno. Takže klikneme na jméno. Zadáme tam nový zástupný znak, který bude trošku matoucí, protože on nic nezastoupí, on řekne, že od tohoto znaku dále to bude velkýma písmenkama. Neboli my říkáme, že pomíníme teďka jména jako Anna Marie, která už jsou také u nás povolená, ale řekněme, že to bude jedno slovné to křestní jméno a že na začátku tedy musí být velké písmeno. Stiskneme Alt, pravý a větší než, čímž tam bez přepínání klávesnice vložíme dolů samozřejmě do vstupní masky větší než. A teď říkáme, jak ten první znak bude vypadat. To nebude Ačko, to nemůže být písmeno nebo číslice, protože číslice my v křestních jménech nepřipouštíme. Karel IV. To už je minulost. Čili my tam zadáme velké L, neboli tady musí být nějaký znak. Dále chceme, aby to bylo zásadně malýma písmenama, čili pravý alt a menší než. Aspoň druhé písmenko bude ještě povinné, čili to je to Lko. A pak zbývajících 8 budou otazníčky, to jsou nepovinná písmena. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A ať se něco naučíme dalšího, tak tam ještě za středník napíšeme formálně nulu, ta se nevyužívá, a po středníku napíšeme výplňový znak, že chcem naznačit, že je to na těch 10 znaků tím, že tam budou tečky. Do uvozovek napíšeme tečku nebo potrojící čárku. Ve scénáři je tečka. Takže to je vstupní maska pro křestní jméno. Nakopírujeme si to do toho středníku, bez toho středníku a pro příjmení si to rovnou nachystáme s tím též zněním, čili ťukneme na příjmení, akorát, že příjmení může být opět znaku další, takže ještě raz, dva, tři, čtyři, pět otazníčku. Zobrazíme výsledek, ano, uložíme změny. A teď to není forma, to není způsob zobrazení, to je, co on mi dovolí vložit. Takže když bych do 21. věty psal Pavlu, tak vidíte, že tam má tečky, abych viděl, že je to 10 znaků. Když na začátku napíšu malé P, tak on z toho udělá velké P. To byl ten to větší než. Když naopak píšu velké A se shiftem, což vy nepoznáte, protože ono se to zmenší na malé. Když bych to malé A nenapsal backspacem a jel tabulátorem dál, tak mi píše zadaná hodnota neodpovídá masce, protože tam není to druhé písmenko. Ťuknu OK, takže dopíšu aspoň to malé A, pak tabulátorem můžu popojet. Jo? Aspoň i ta vietnamská jména mají aspoň dva znaky, ne jenom jeden. Nikdy to 100% neodchytám, ale do toho nejvíce, co nejvíce tomu ideálu přiblížit. No a to je všechno k těm osobám. A my z dalších důvodů, protože tam něco budeme procvičovat, ty masky u toho
smažeme. Escapem se vzdáme té rozepsané věty, jdeme do návrhu a masku vstupní u křestního jména i u příjmení smažeme. Já vám pak připomenu situaci, kdy to bude mít význam. Mimochodem u těch příjmení se ty tečky nenabízely, protože jsme to tam neměli po tom středníku. Když se podíváme na podniky, na chviličku pravým tlačítkem a návrhové zobrazení, a dáme masku do PSČ, typická věc. Takže PSČ ve vstupní masce. Tam musí být na začátku tři znaky. A ty znaky jsou číslice. Což povinná číslice je hned v prvním řádku vidět 0. Raz, dva, tři. Teď tam má být vložen nějaký konstantní znak. No, ten v zástupných symbolech nemáme. Když napíšeme cokoliv jiného, třeba mezeru, tak on to bere jako konstantní znak a dvě nuly to ukončí. Když popojedeme o řádek níže, tak vidíte, že si pro jistotu, aby se v tom vyznal, dal před tu mezeru backslash opačné lomítko. Kdybyste tam chtěli vstrčit konstantně nulu, tak byste napsali backslash a nulu. U mezery jsme ten backslash nemuseli dávat, protože on to tam vložil sám. Zobrazíme výsledek. Ne, ještě ne. Máme tam telefon u podniku. Nemáme. Jak to, že ho tam nevidím? Telefon, jo, je tam. Tak, telefon. Nad tím. A u toho telefonu bychom mohli mít vstupní masku plusko, což bere jako konstantu. Potom tři nuly. Potom pomlčku, někdy se píše, že ta 420 je oddělená pomlčkou, pak tři nuly, mezera, tři nuly, mezera, tři nuly. Tabulátor, šipkou po pojedu o řádek níže nebo tabulátorem a vidíte, že tam vložil ta zpětná lomítka. Podívejme se, jak to potom bude vypadat. Jak PSČ, tak to telefonní číslo. On nám pomáhá vpisovat tam, když třeba si podíváme na asi na novou větu nejlépe, na 70. podnik a když kliknu do telefonu, tak vidíte, že to plusko už je tam nachystané a jsou tam vymezeny ty znaky, do kterých to budete psát. Stejně tak, když se podívám na PSČ, kde je to ještě jednodušší. Escapem se zbavíme, vlastně nemusíme, protože jsme tam nic nepsali. No a teď těch nástrojů už máme povíceru, takže odstrašující příklad, jak to můžete dostat do rozporu. Zavřeme podniky, zavřeme osoby, ať uděláme čistý stůl, ano, uložíme změny a podíváme se na cesty do návrhu. Pravým tlačítkem návrhové zobrazení. A u data zahájení cesty, klikneme na zahájení, použijeme dvě věci. Za prvé formát, vidíte, že zatím je ve tvaru dd backslash.mm backslash 4y, čili v tom očekávaném východoevropském. My tam zadáme datum střední. Rozbalíme a vybereme datum střední, čili dneska by tam bylo 3 pomlčka říjí, pomlčka 22. Ale vstupní masku nachystáme tak, jak jsme zvyklí, čili 99.49.40. Tím to dáme do protikladu. Prosím? Možná, že to uvedem do stavu dokonalosti. Ano, máte pravdu, 90, že by to tam mělo být. Co mě vedlo k tomu napsat tam 99? Jo, máte pravdu, 9090, tak by to bylo logičtější. Ale to není to, co jsem chtěl předvádět. Teď jsme ho dostali do prekérní situace, protože on formátově, když to zobrazíme, tak vám to bude ukazovat jinak. To je jenom způsob zobrazení. My klikneme do dalšího, ale tam nás vede k něčemu jinému a my se
My to budeme vyplňovat podle toho formátu, či napíšeme tam jedna ří, a vidíte, že ří tam nejde psát, protože to máme, musíme mít v tom našem formátu, takže tam napíšeme 3.10.2022, řekněme, tabulátorem popojedem, a on to zobrazí v tom 0,3 říjne. Čili to není rozpor nepřekonatelný, ale rozhodně by to bylo velmi matoucí toho uživatele. Escapem se zbavíme té věty. A toto tam nechceme, takže jdem do návrhu, a tudíž si ten formát buď to umažem, anebo tam zadáme nějaký ten rozumný, když se teď nechci vypisovat s tím, co tam byl, tak zadám datum krátké, protože my tam čas nemáme. Tak, zobrazíme výsledek ano a už je to zobrazené zase v tom rozumném formátu, ve kterém to vkládáme. Nějaký dotaz? Takže jdeme na další vlastnosti. Některé, teď neusněte, budou jednodušší, ale budou důležité. Pospějem k tomu, aby data byla správná úplná. Tak ten titulek, to je ten slibovaný jednoduchý, který je u všech, že to můžu jinak pojmenovat. Když si zavřu cesty a otevřu si poklikáním osoby, tak vidíme, že osoba je zatím napsaná jako osoba. Kdybych to chtěl nadepsat účet třeba, jdu do návrhu, nebo zaměstnanec, tak tam napíšu titulek, vlastnost, už jsme u čtvrté, a napíšu zaměstnanec. Zobrazím výsledek a on potom běžnému smrtelníkovi, běžnému uživateli, bude psát slovíčko zaměstnanec. Což je logické, že jde u všech typů, nebudem to u všech typů ani zkoušet. Mohli bychom tam zadat titul před jménem, titul za jménem, pak přejdem nějaké ideální verzi databáze, takže tam ode mě budete to titul před místo titul 1 a titul 2 nahrazeno titul za. U oprávnění bychom mohli napsat oprávnění fakturovat, aby bylo vlastně k čemu to oprávnění je. Tím se teď zdržovat nebudem. My půjdeme na důležitější věci, výchozí hodnota. Čili a dva příklady. U osob, když jsme u zaměstnanců, jdeme do návrhu a zadáme, klikneme si do řádku pohlaví. No, jak to je? Jsou dvě hodnoty. Když pominem současný trend, který to zpochybňuje, tak je m nebo z, ve zkratce muž nebo žena. No a teď bez urážky, jednomu bychom dali přednost, abychom ho nemuseli vkládat. A to dáme jako výchozí hodnotu. Komu byste dali přednost? Koho je více? Mužů je víc? Ano. Odkud to víte? Jo. A teď nechci zabíhat do filozofických rovin, ale proč tomu tak je? Protože, no, abych byl opatrný, se dožívali míň let. Dožívali se míň let proč? No, tak to je příliš drastické, nebezpečnější, spíš náročnější práce, když pracovali na poli a podobně. A druhý byl války, jo, to teď nechci rozebírat, že to aktuální, protože častěji umírají ti muži. Takže to je jedno z filozofických zdůvodnění, proč těch mužů je o něco více. No dobře, takže my tam tedy, aby se ženy neurazily, že máme nějaké zdůvodnění, tak napíšeme výchozí hodnota M. Když tabulátorem popojedeme, mimochodem ta náročnější práce, ta už určitě není, jo? Takže když se podíváte na statistická data, tak mužům po revoluci ta délka života prudce narůstala, protože už nechodějí na to pole nebo někde do továrny pracovat. Čím dál, tím méně těch mužů takových je, takže se to ztrácí a oni se dožívají většího stáří. Což já mám na starosti na VŠE, na Univerzitu třetího věku a za těch 17 let, co to dělám, tak skutečně
to pozoruju, že těch mužů je tam o něco více. Ale není jich tam polovina. Proč myslíte? Jo, ale to by jich tam muselo být 45% a ono jich je tam 25%. A teď nechci urazit muže, ale je to totální pasivitou těch mužů, jo, v tom seniorském věku. Když je jich tam, řekněme, 30%, ať to nevypadá tak hrozně pro muže, tak ještě polovina z nich tam chodí s partnerkama, protože ty je tam dovedli za ruku, když to tak řeknu. No a pak teda, když už je tam dovedli za ruku, tak jsou tři kategorie. Buď to chodí na stejné předměty a sedí vedle sebe. Druhá kategorie, že sedí na stejném předmětu a sedí v protilehlých rozích učebny, protože jaksi i v tom seniorském věku tam může být nějaká jakoby antipatie, že ona ho tam dovleče, ale on nechce sedět vedle ní, anebo že zásadně mají jiné předměty, když teda ta antipatie ještě větší. A to není tak, jako že by se neměli rádi, ale prostě nechtějí vidět, co umějí nebo neumějí. No a pak teda ještě v souvislosti s hybridní výukou, když jsme u těchto souvislostí, tam nastává jeden problém, když si chodí na stejnou výuku, tak doma většinou nemývají dva počítače. Že jo? Tak pak je problém, když mají v jeden okamžik dva různé předměty a to je ideální situace pro jejich děti, že ty jim pak můžou k Vánocům koupit tablet nebo mobil, protože ty Teamsy jdou provozovat i na tom tabletu nebo na mobilu. Tak máme tam M. Úvazek je jedna většinou, čili do úvazku klikneme a vidíte, že tam je výchozí hodnota nešťastně nula. Dokonce on má standardně, někde se to v nástroje možnosti dá opravit, výchozí hodnotu čísel nula. Takže to přestavím na jedničku a tím pádem, když vložím nového zaměstnance, tak je prvotně na 100% úvazek. Ono to má své proti, zase to můžu přehlédnout, že jo? Můžu přehlédnout toho, tu ženu, která tam má mít nebo ten poloviční úvazek. Zkusme si to, že to funguje. Zobrazíme výsledek, ano, uložíme. Vidíte, že u prázdné věty je tam rovnou pohlaví M, a rovnou úvazek ne jedna, ale formátovaný na těch 100%. No a teď něco rafinovanějšího. Zavřeme osoby, otevřeme si faktury, čili jdeme pravým tlačítkem na faktury návrhové zobrazení a tam zadáme jako výchozí hodnotu rovná se. Tady skutečně už to rovnítko musí být, jinak by to nefungovalo. Jo, pardon, dokonce ne rovnítko, to jsem nepřemýšlel teďka, ale menší než, čili pravý alt a menší, nebo rovno, říkám to dobře, neříkám, rovná se, dobře jsem to říkal před chvíličkou, jak koukal o pár řádků níže teďka. Výchozí jednota je a vzorec date a levá kulatá, pravá kulatá. To je zajímavá funkce, která nemá argumenty, ty závorky tam musí být a ona vám řekne, že to je dnešní datum. Neboli když budete psát fakturu, zobrazíme výsledek, ano, uložíme, tak tam pro novou fakturu, až na to, že jsem to říkal pro datum, ale psal jsem to do sloupečku faktura, musí to být samozřejmě u data, tak vám pro novou fakturu navrhne rovnou asi vhodné datum a to je to dnešní. Když byste byli pozadu s fakturama, no tak si tam napíšete jiné. Když byste tu fakturu chtěli psát na novější datum, tak to bude tak trošku švindl, protože k tomu ještě nedošlo. Takže tomu švindlu za chviličku zabráníme. A pojďme ne na výchozí hodnotu, ale na ověřovací pravidlo. Chceme data, aby byla správná, takže jako za starých časů říkáme, že to musí být muž nebo žena. Čili klikneme si pravým tlačítkem na osoby, dáme návrhové zobrazení a do ověřovacího pravidla napíšeme M, OR, operátor alternativy neboli OR, Z. Tabulátorem popojedeme, vidíme, že on OR chápe jako klíčové slovo M a Z dal do
do uvozovek. A teď zobrazíme výsledek. Ono to bude fungovat nejen pro nové věty. Ano, teď se ptá, má to zkontrolovat zpětně? Jo, může, protože to všude máme správně. Aha, nemáme ověřovací pravidlo, protože já to píšu zase do něčeho jiného, do osoby. Čili mělo to být u pohlaví, říkám to dobře, ale nedávám pozor. Čili ověřovací pravidlo bylo M, OR, Z. Zobrazím výsledek. Ano, uložím, chci zkontrolovat, bude to splňovat, prošlo. A já teďka řeknu, že ten Adamec se chová jako dítě, takže místo M tam napíšu D a šipkou dolů a nejde to napsat, vložit, uložit. A vidíme, že je tam nápis jedna nebo více hodnoty zakázáno ověřovacím pravidlem M or Z. Běžný uživatel by neměl trpělivost to číst, nerozuměl by tomu. OK, escapem se zbavíme, jdeme do návrhu, ještě mu pomůžeme nějakým ověřovacím textem, či další vlastnost, a tam napíšeme do pole pohlaví lze zadat pouze M v závorce muž nebo Z v závorce žena, vykřičník. Zobrazíme výsledek, ještě jeden pokus o vadné pohlaví u Adamce, napíšeme D, šipkou dolů popojedem, že on to kontroluje při přechodu na další větu, nebo ukládání, a už nám to píše tím ověřovacím pravidlem. Ťukneme OK, escapem se vzdáme té změny pohlaví a ještě si tam nějaká ověřovací pravidla dvě nachystáme, ověřovací texty už hodíme přes palubu, které by s tím souvisely. Jdeme v tabulce osoby na úvazek, čili v úvazku. Chceme, aby tam nezadal záporný a aby tam nezadal něco větší než jedna. Čili do ověřovacího pravidla napíšeme, že musí být větší nebo rovno nula. Musí to být v tomto pořadí větší rovno a nula. Tentokrát to není or, to by platilo vždycky, že je to větší než nula nebo menší než jedna, ale musí tam být konjunkce, čili and, a menší nebo rovno, čili pravý alt, menší, pak rovnítko a jednička. Ověřovací text psát nebudeme. Zobrazíme výsledek, ano, uložíme změny, může zkontrolovat a zkusíme si zapsat Adamcovi tomu prvnímu místo 0,5, tam napíšeme dvojku. Bez těch procenta, procenta umázneme. Odešleme, ne, nejde to, protože by to bylo 2, což je větší než 1. Když bychom tam napsali minus 0,5, pozor, nezapomeňte umáznout ta procenta. V procentech to jde také zadávat, ale musíme si to promyslet. Takže když bych deletem smazal a napsal 50, on navrhuje ta procenta, tak je to těch původních 0,5, abyste viděli, že i v procentech se to tam dá zadávat. No a pojďme ještě k těm fakturám. Zavřeme osoby, jdeme na pravým tlačítkem na faktury, na návrhové zobrazení, a tam chceme, aby nešvindlovali a nepsali ty faktury dopředu. Takže na datum řádek nezapomeneme kliknout a dole zadáme ověřovací pravidlo. Bude v tomhle případě menší nebo rovno, menší, pak rovno aktuálnímu datu, což je date, levá kulatá, pravá kulatá. Zobrazíme výsledek, ano, uložíme změny. Neskontrolujeme integritu, protože ta by teď neseděla, protože je to situáno do roku 2025, ťukneme ne. A když tedy prvotně se pokusíme tam nechat datum stejné jako u té předchozí věty poslední, tedy 30.6. CTLR uvozovky, tak on nám, nebo to tam napíšem třeba 1.1.2023 a odešleme, tak on nám píše nepěkně, že jsme neměli ověřovací text, že je to špatně.
Tak další pojistky toho, aby data byla správná, teď spíš úplná. My trváme na tom, zavřeme faktury, že některé sloupečky musíme zadat. Jdeme na naše oblíbené osoby do návrhového zobrazení a říkáme, že křestní jméno, tedy jméno, je nutné zadat dole. Už jsme u vlastnosti je nutno zadat, zadáme ano. A vyzkoušíme to. Čili když jdeme do zobrazení, ano, uložíme tabulku, nemusíme hlídat, splnil by to, a zadáme tam novou větu. Vidíte, že u toho zaměstnance máte ty čáry. Napíšeme třeba Fiala, tečka Ales je uživatelské jméno a klikneme, když teďka mi tady píše, že tady něco nesplňuju, což bych měl splňovat. Jo, mám to číst, ano, správně, děkuju. Já jsem ho doplnil tam, kde mělo být, a ještě nechal, bohužel tam nahoře. Jasně, takže to je jenom moje chyba. A jdu do zobrazení znova, a teď už jsem na tom stejně jako vy, takže napíšu tam fiala.ales a zadám to bez toho křestního jména. Popojedu níže o řádek, kde pak v poli osoby jméno musí být zadána hodnota. A já prostě u toho Aleše neznám křestní jméno, tak tam napíšu uvozovky, což je prázdný řetězec. Tabulátorem popojedu šipkou dolů a funguje to. No dobře, tak připouštím, že na chviličku tam nebudu mít jeho křestní jméno, ale příjmení to je bezpodmínečně nutné. Čili jdu do návrhu a zadám si tam příjmení a zadám, že je nutno zadat na ano a zároveň povolit nulovou délku, ty uvozovky nechceme. Zadám ne. Zobrazím výsledek, ano, uložím, nebudu to kontrolovat, že to by neprošel ten Fiala. My jsme ho ani uložili, takže on je podle klíčového pole na začátku, umázneme ho na chviličku a zkusíme ho znova napsat. To Fiala Aleš do uživatelského jména píšu jenom kvůli tomu, aby nekřičel, že nemá vyplněné klíčové pole, abychom zkusili ty naše problémy. Fiala.ales. Křestní jméno nevypíšem, do příjmení napíšu uvozovky, zkusím o řádek níže, kde pak v poli osoby příjmení nesmí být řetězec nulové délky. Takže teď bych mu tam dopsal toho Fialu a už by to šlo. Což já nechci, abych toho Fialu tam neměl, takže escapem se zbavím. No a teď je rafinovaná věc je indexování. My jsme zatím říkali, že klíčové pole nemůže být duplicitní, čili nemůžu mít dva, třeba Zemana Martina nemůžu napsat po druhé. Ale někdy nesmí být duplicitní něco jiného. No asi telefon. Když každý má teď svůj telefon, tak bychom nechtěli, aby dva zaměstnanci měli stejný telefon. Nebo když bych měl inventarizaci a tady na místnosti bych říkal, že nesmí být dvě zařízení o stejném výrobním čísle, nejen inventárním, které by bylo klíčové, ale řekněme, že by tady byly nějaké dražší věci se výrobním číslem. Zkusme si to na těch osobách, čili jdeme do návrhu osob a zadáme si u telefonu vlastnost, která se jmenuje indexovat, rozbalíme a pozor, teď je tam ano, duplicita povolena, to by nám moc nepomohlo, pouze by to třeba rychleji zpracovával a my zadáme ano bez duplicity. Ač to není klíčové pole, tak nemůže být dvakrát stejné. Zobrazíme výsledek, ano, uložíme změny a podíváme se, jestli bychom například Martinu Zemanovi nemohli napsat telefon 161, který má Smetana. Napíšeme šipkou dolů, popojedeme kde pak,
Požadované změny tabulky nebyly úspěšné, to už jsme tedy kdysi měli takové hlášky, protože by vytvořily duplicitní hodnoty v indexu. To je teď ten náš důvod. Ne v primárním klíči, ne v relaci. Takže index byl poslední z té trojice, kterou jsme si ještě nevyzkoušeli. Escapem se zbavíme té věty, té úpravy té věty a předvedeme si to na vícečetném indexu. Zavřeme osoby, otevřeme cesty v návrhovém zobrazení a my říkáme, že nemůžou být dvě stejné cesty ve smyslu klíčových polí rok cesta, či 2025 jedna nemůže být dvakrát. Ale zároveň, byť budou mít různé identifikace rok cesta, nechceme připustit, aby do stejného místa bylo stejné zahájení dokončení. No teoreticky by se to mohlo lišit tím dokončením, že teda jeden zaměstnanec tam vyjel na jeden den od 1. ledna, druhý na 3 dny, ale rozhodně tam nesmí být dvakrát cesta do stejného místa a se stejným datem zahájení dokončení, že pak by to bylo duplicitní, ač by měla jednoznačný identifikaci rok cesta. Na tom teď budeme pracovat. To už je něco, co souvisí s vlastnostmi celé té tabulky. Nahoře v kontextové kartě návrh tabulky ve skupině zobrazit nebo skrýt máte tlačítko indexy, klikněme do něj. A on vidí, že je tam zatím ten primární klíč nazvaný primary key rok cesta, no dobře. A my si tam doplníme další na třetí řádek, nazveme ho cesty, je to tak, ne cesta, v jednotném čísle cesta, a bude obsahovat sobě kombinaci všech těch tří polí zahájení, šipkou dolů, dokončení, a kdyby bylo stejné zahájení dokončení, tak ještě se můžou lišit místem, takže třetí bude místo. Všimněte si, že jaksi plnohodnotné parametry má jenom ten první, kde je název toho klíče, toho indexu. Ještě není vyhráno. Když jsme v tom prvním řádku, ve kterémkoliv sloupečku, tak dole máte možnost zadat, jestli ten klíč, ten index, který si takto vytváříme, bude jedinečný. Ano, zadáme jedinečný ano. A teď doufáme, že už nám nepůjde zadat, můžeme zavřít to okno, ono by mohlo zůstat otevřené, ale ať na to dobře vidíme, zobrazíme výsledek, ano, uložíme změnu a zkusme si teď na 16. řádek CTLR uvozovky z kopíra 2025, zadáme, že je to 16. cesta, s klíčem si to rozházet nechceme, ale zadáme, že je opět 10.6. začíná CTLR uvozovky, opět 22.6. opět do Ostravy. Odešleme a už píše, že na ten vícečetný klíč, kde byly tři sloupečky, takže tam máme chybu. Totéž můžeme zadat u podniku. Zavřeme u cesty, nebo ne totéž, ale jiný příklad u podniku. Jdeme do návrhu na podniky a všimněme si, že když tam nahoře klikneme na indexy, že kromě IČ, které je tam z titulu toho primárního klíče, je tam bankovní kód. Jak to, že je tam bankovní kód a jak to, že nám to připustilo mít různé podniky z třeba 0800 Česká spořitelna? No, protože dole není jedinečný ano, je tam jenom ten klíč. A takže ono nám to v podstatě nevadí, jak to, že on ho tam dodělal. Zavřeme si na chvilku to okno a zadáme soubor možnosti a tam se podíváme v návrháři objektů. Teď už tomu budeme rozumět, jaké jsou výchozí typy. Takže když jsme chystali strukturu tabulky, tak prvotně všechno bylo nachystáno jako krátký text. Také jsme tady mohli mít výchozí typ číslo nebo jiný typ. Výchozí velikost textového pole, když to byl krátký text, tak tam raději dává tu velkou
velkou délku 255. Mohli bychom zmenšit třeba na 50. Výchozí velikost číselného pole mohli bychom dát desetinné číslo. A to, kvůli čemu se tady teď díváme, je automaticky indexovat. Pozor, ne jedinečně indexovat, jenom indexovat. Při importu, kdyby to tam šlo třeba z Excelu či vytváření, když sloupeček obsahuje slovíčka, středníkama jsou oddělené. ID klíč, to nám nevadí, my tam máme bankovní kód, a i když to není kód, tak se to chytne na to kód a proto je to indexované. Ťukneme zrušit, tak to byla drobnost pod čarou. A teď jsme znova v těch podnicích, zadáme indexy a my tam chceme nový, který bude, bohatě nám stačí jednořádkový, takže jsme mohli také zadat jenom indexaci tam v těch spodních vlastnostech, ale zkusíme si to tady, nazveme to název podniku, název podřídko podniku, název pole rozbalíme, bude název podniku a dole zadáme jedinečný ano. Tak to je první věc. Druhá věc je, že my nepřipouštíme, aby číslo účtu v kombinaci s bankovním kódem nebylo nejednoznačné. Čili nazvem si to nějak rozumně, to bude účet a ten se bude skládat ze dvou. Jednak bankovního účtu a za druhé z bankovního účtu, kódu. Ono by to mohlo být opačně, ale tohle je logičtější. A ještě dole zadáme jedinečný ano. Zavřeme, no a podívejme se, co jsme tam všechno napáchali. Ano, uložíme. Takže když bychom chtěli připisovat dalšího dodavatele, který by měl třeba 3 devítky, 2 devítky a 3 devítky ičo, které tam ještě nemáme, byl by to Dana, jo, věříte, že to nemusí být rovnou ten předchozí, a šipkou dolů jedu, kde pak Dana už je obsazená. Takže ťuknu OK, napsal bych Pavla, to tam myslím nemám, sjedu až úplně na konec, nebudu popojet dolů, ale najdu si až na bankovní účet, a abychom to nemuseli opisovat, tak tady skutečně CTLR úzovky skopíru z předchozího, CTLR úzovky i bankovní kód, a když popojedu dolů, kde pak, neumožňuje to, protože by tam vznikla duplicita v té dvojici bankovní účet, bankovní kód. Escapem se zbavím té věty a máme o indexování řečeno vše. Dostáváme se do finále těch vlastností týkajících se všemožných typů, protože já sem tam přeskočím na jiný typ. Zbývá nám tam drobnost v dalších vlastnostech 2 a pak ještě pár věcí v další vlastnosti 3. Tak uvidíme, co všechno stihneme. Za prvé komprese kódu Unico. Co to znamená? Když se podíváme, zavřeme a vezmeme to na té tabulce osoby, jdeme do návrhu, vezmeme si tam třeba příjmení a vidíte, že jedna z vlastností po indexování je komprese kódu Unico. Co to znamená? Když je tam ne, tak každé písmeno zabírá 2 byty. Víme proč, to je kvůli těm Číňanům, Japoncům a podobně, abychom mohli v jedné databázi mít jak ty znaky s těmi asijskými abecedami, azbukou a podobně. Ovšem pak to zabírá každé 2 byty, každý ten znak. Když bychom to nechtěli, což většinou u těch našich aplikací stačí, tak zadáme ano. Je to komprese, tedy ne, že by se komprimovala ta tabulka, jak jsme si ukazovali v souboru možnosti, ale že jedno písmenko bude v 1 bajtu. Bez možnosti psát tam azbukou a podobně. Tak to je komprese kódu Unicode.
Těžko si ji ukážeme, to bychom se museli pojet na velikost toho souboru. Zarovnání textu. Zobrazíme výsledek, ano, uložíme a podíváme se, jak je zobrazeno pohlaví. Je zobrazeno nalevo, protože je to text, čísla, telefon tam není zatím jako číslo, jsou zobrazena se zarovnáním doprava. To by byl úvazek například. My chceme pole sloupec pohlaví vycentrovat, jdeme do návrhu a zadáme si nahoře, teda ne nahoře, pod tím pohlaví a vybereme tam zarovnání textu, místo obecné zadáme na střed. Naopak oprávnění, které tam bylo ano, ne, nebo spíš těma barvičkama, jsme to nastavili, zadáme u oprávnění zarovnání textu vlevo. Ne, taky, jo, vlevo, tak ano. Zobrazíme výsledek, ano, uložíme, tak nic nečekaného, je to zobrazeno uprostřed, po případě vlevo u toho oprávnění. Zobrazit výběr data. Zavřeme osoby, klikneme pravým tlačítkem na cesty, jdeme do návrhového zobrazení a vidíte, že tam máme zahájení. Zobrazíme tabulku, u toho zahájení, když do něj klikneme, tak se nám na to dokončení, když klikneme, tak se nám ukazuje kalendář. Když kliknu na zahájení, tak ten kalendářík tam nemám. Proč? Když jdu do návrhu, protože u zahájení mám vlastnost zobrazit výběr data, je to poslední jenom pro data a u dokončení mám taky pro data, tak jsem se spíš špatně díval. Takže já u toho dokončení, kde ten kalendářík byl, tak zadám ne pro data, ale nikdy. Zobrazím výsledek, ano, uložím a teď, když ťuknu na dokončení, tak žádný kalendářík se neukazuje. Teď mě teda vrtá hlavou, proč se neukazuje u toho zahájení, kde by se ukazovat tím měl, ale myslím, že víte, co tím mám na mysli. Čili tím můžu potlačit možnost výběr tím kalendáříkem, že někdy v té tom titěrném ovládání to spíš vadí. Formát textu osoby. Zavřeme, cesty můžeme uložit a podíváme se na osoby. Jdeme na to pravým tlačítkem, zadáme návrhové zobrazení a máme tam kromě jiného charakteristiku. Ta je ten dlouhý text, musí to být dlouhý text, abychom si teď na ně mohli předvést ten parametr. Zatím tam dole máme ve vlastnosti charakteristiky, jak se ta vlastnost jmenuje, formát textu. Tak, formát textu, máme prostý text. Nemůžeme tam psát kurzivou, tučně a podobně. Když se podíváme na zobrazení a kliknu si na charakteristiku, tak poklikám třeba na to spírače, nic se mě nenabízí. Jdu do návrhu a já chci, aby to bylo rich text formát, tedy rozšířený textový formát, místo zarovnání, pardon, ne zarovnání a formát textu, prostý text, zadám RTF. Ano, bude převedeno. Zobrazím výsledek, ano, uložím a jsou závislé na charakteristice, může to změnit metodiku délky toho počtu, protože on to má jako v HTML, takže bude počítat i ty formátovací znaky, ano, chceme pokračovat. A teď se podíváme, co s tím můžeme udělat. Takže panovačný bude negativní vlastnost. Tak ji dáme kurzivou. Poklikáme na panovační. Vidíte, že se ukázal dílčí minipanel, zadáme kurzivou, kdežto naopak dochvilná je pozitivní vlastnost, poklikáme a dáme tučně. Čili můžete tam měnit ty vlastnosti. A poslední, abychom zaokrouhlili na tomhle snímku, je pouze přidat, což je jenom u toho pole, kde máme nějaké textové informace a
My si u té charakteristiky také stejného jdeme do návrhu, zadáme vlastnost pouze přidat ano. A on bude štosovat historii těch hodnot tam. Což známe třeba z SharePointu nebo z OneDriveu, když jsme si ukazovali, jak tam přibývají ty soubory. Zdůrazňuji, že historii zpětně už neudělá. Takže na to, aby se to teď projevilo, tak si nějakou změnu tam musíme udělat. Ťukneme zobrazení, ano, uložíme změny. A jak tam máme koho to je, u Hanáka nebo koho, prostě tam, kde je fotbalista, tak smažte to fotbalista a napíšem tam, že je to útočník, řekněme, jo? Útočník ve fotbale. Tak to útočník a popojedem o řádek níže a ani to se nám nelíbí, takže napíšeme obránce. A popojedeme o řádek níže. A podíváme se, jestli to tam někde vidíme, ty historické hodnoty. Je to v místní nabídce, takže klikneme pravým tlačítkem v patřičné větě, v patřičném sloupečku a je tam zobrazit historii sloupce. Za prvé, museli jsme zadat tu vlastnost, že pouze přidat. A za druhé, tam už nějakou historii musíme mít, aby co bylo teď předvést. A vidíme, že jsou tam ty novější změny. Ne, že byste se mohli vrátit k tomu, jako v SharePointu třeba kliknout a zadat, teď chci tohle, ale aspoň vidíte, jaká tam byla historie vkládání těch dat. Tím jsme probrali z těch vlastností kartu obecný. Kartu vyhledávání velice pozoruhodnou si proberem příště a když se podívám na učební text a tam se podíváme do domácích úloh, tak poslední věc, co si řekneme, je kvalifikovaně, až kam máte domácí úkol, takže si najdu exces a tam si vyberu učební text, sjedu si dolů, pokud už to si to nebude pamatovat z minulého prohlížení, že jsem zrovna se koukal na úkoly, nepamatuje, takže příloha která? Příloha P a tam jsme byli dneska v kapitole číslo 3 a dívám se, až kam to máme, musíme dodržovat to všechno. D při nedržání pravidla v tabulce zakázky je činnost nové věty vyplněna hodnotou. Do zobrazení tabulky dopočtěte. Tak potom ve struktuře dalších tabulek zajistěte. Čili doděláte to až do... Ne, vidím tady něco dříve ještě. Takže až po řádek... Pro editaci pole titul 2 je připraveno pole se seznamem PhD CSC, tak až do tohoto místečka. Já vám to pak ještě napíšu do Moodle. Až do tohoto řádku. No, kdybyste to udělali celé a přečetli si dopředu, tak by se taky nic nestalo. Ale to vyhledávání vám rozhodně chci ještě příště předvést. Máte nějaký dotaz? Tak velmi silně začněte uvažovat o tématu anotace seminární práce, protože mám pocit, nemá už někdo malou obhajbu příští týden? Že jo? Kdo je takový, když se podíváme v rychlosti do Moodle, už vás nechci zdržovat, máte nějakou školu asi další a tady se něco odehrává, ale když se podívám do Moodle, tak doufám, že jste si zvolili ty termíny a že tam někdo není na příští týden, podíváme se prodloužit relaci, takže bylo to v seminární práci, tam byla kolonka, v seminární práci jsme měli velká obhajoba scheduler, malá obhajoba scheduler, to chci vidět, a pondělí 10. října, jasně, Šárka Motlová, kde je? Ano. A Ernest Terek vepředu, takže vy už máte malou obhajbu příště po přestávce, takže vy už ty témata určitě musíte mít a ostatní si je do příště také nachystejte. A anotaci. Ano, dotaz? Popisek se hodí to NLC 2. Hodím.
jako u projektu, jo, ten mezistav hodím do Teamsu. Tak ještě nějaký dotaz, tak vám děkuju za pozornost a nashledanou za týden.